kde ze 14 dětí, a to starší, byla na druhém místě. Urban Street Dance na World Dance Championships 15. listopadu 16. se stala mistryní světa v Urban Street Dance. Tady je Valentínka Dzurková. International oral sex. Every picture I take, I pose a threat. Going to jail, what you expect? Talk dirty to me. Talk dirty to me. Talk dirty to me. Talk to me. Valentínka Dzurková z taneční skupiny Prestiž s Děčína pod vedením Pepy Dzurka, což je tatínek Valinku. Pojď se tam ještě na pódium. Mě by zajímalo jedna důležitá věc, jak často a jak dlouho vlastně cvičíš? No to musíš trénovat. Tancuju už 3 let. Počkej, to jsi se tak asi narodila, ne? Před 3 rokama, nebo ne? Já to špatně počítám. Kolik je ti let? 8. 8 let. Takováhle výtečná mistryně České republiky a mistryně světa ve street dance. Prosím o velký potlesk, protože tady máme velmi šikovné děti, talentované. Já bych vás tímto chtěla moc poprosit, pokud byste věděli, taneční skupina Prestiž s těmi šikovnými a talentovanými dětmi schání sponzora pro mistrovství Evropy v Moskvě, které se bude konat v březnu. Tak samozřejmě je možné kontaktovat tatínka Pepu Dzurka, který to vše má na starosti, děti vede a vlastně dělá i choreografii. Děkuji vám.